Ej, blbečci, nechtěte ho. Dojde farář a bude peklo. Ale Petko, to mi starý dělá na vězách. Dělá si nás máš. Já jsem Petulka, neříkaj mě Petko. A vůbec nechtěte ho. Sedněte si. Zase dojde a hodně kázání jak jinou nedělu. To mě taky stálo za to. Verde. Ani nevzpomínaj. Dostal jsem za racha, zabavili mě mobila a už týden jsem nebyl na Facebooku. A ještě jsem dostal doma na lískané, že to byl potlesk, jak v Národním divadle. U nás je to v pohodě. Naši smůlost na 40. komunisti a tý do kostela nechodil. Tož jsem jí to říkal, tatíček má v ruku a mamička si zaťukala na čelo. Ty máš ale bezvadné rodiče. To jo, komunisty. Tak já prosím tě pověz, proč do toho kostela vůbec chodíš, když nemusíš, ty jupe. A proč bych nechodil? Trubo. Víš, jaká je to za šívečka? Kdybych musel být nedělu doma, musel bych chodit po briefingoch, ještě nějaké toto, práci to tady vždycky vymyslí v nedělu, to jsou ty brigády, ty soboty, akce Z, všecko to. Proč bych tam nešel? Tak to tam hodinu nějak přežiju a je to. Už máš to dobře vymyšlené. Ty vole, bacha, farazíno. Stik. Tak, stupněte si, pohodlíme se na začátku. Růže. Ne, já zpítám, dneska to bude krátké. Amen. Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Tak, sedneme si. To bylo hodně krátké. Je dobře. Zapíšeme do třídní knihy. Tak, kolikátého dneska i máme? 9. Ještě jsem to nedostala. To jsem nepotřeboval vědět. Já už myslím, že 10. Kdo dneska je chybí? Tuš. Tady. To je Kaška. Kaška? A co se mu stalo? Však ten vždycky chodí. Marodí po farním plese. Je na kašu. Na kašu, když on ještě nemůže pít, když zletili. Prosím tě, na kašu, to být nemůže. Pane faráře, oni jsou blbí, on má jenom obyčejnou rýmečku. Ale to je smrtelná nemoc pro chlapa, však to znáte, ne? Nejzbožnější kluk v dětině má výrovozu, já jsem myslel, že z něho bude farář, snažím se o to, no. To, tak zapíšeme to tady. Jo, ještě se tady poznačím, kdo byl v nedělu v kostele. Prosím. Já? Ano, fanošu. Tak se v kostele vidím. Počkej, a v kostele, já jsem tě neviděl. No, já jsem stál v chrámové síni. To je práce. No, to teda se moc nebýt asi hostý. Tož ale mám na to aj svědku. Kého? Tož Martina Jelicha, Jindřu Nervenitka, Vojtu Krista, mladého hráče z Galánku, tak tam stále se dopajte. Stále se tam pořád. Tu jste jmenoval samých jednakých, no. Dobře, sedni si, máš bod. Jaroslav Krufík, co ty? Já se teda omlouvám, ale já jsem zaspal. Jak to, když jsem na farním plesi upozorňoval, aby všetci ráno stali na ušu, vaši však byli na farním plesi, tak no, právě proto naši zaspali a já jsem taky zaspal. Já jsem jako chtěl jít, ale jak zaspali, já jsem zaspal. Takže jsem nebyl, ale chtěl jsem, to se taky počítal, ne? Jarku, nejít v neděl do kostla, to je hřích, a víš, jaký je to hřích? No, jaký? Vyničím.
No, to už v tvojem případě to je opravdu dědičný hřích. To se u vás dědí z otce na syna, vykružující. To máte prostě hod v rodině, no. No, pojďme, já teda. Petra Šlajferčíková, co ty? Kluci, tak vy jste mě neslyšel? To jsem zpívala v postele. To bylo, že jsem teda zvědavý, co mě na to řekneš, no. To je schole, však ty výšky, to jsem tahala já. To vrančání. No, zněla se vaše banány před generálku a zbormistr Šramulek je po mši říkal, že samozřejmě ježili vlasy hrůzu na hlavě. No, no dobře, já to tady zapíšu. Díky oče, to jako pochová, jo? Tak. Tak, dobře. Se u mě aj vykládá. Syn, oče. Někdo klepal. Jak? Ale klepal, teď já nemám čas. Dále, prosím, kdo je tam? Pojďme, syn. Rychle musím na dopadního sklepa. Podívejte se, řádí vám tam sírka. Vidíte, jak to smrdí? Ivane, ty já nemůžu. Ty se staráš o farní sklep, nejak se s tím poraď. Já mám náboženství, já musím vyučovat. Pane Topáse, prosím, prosím. Zkuste si tam ještě nevědlíte, ona tam něčeho nasype. To je mladý Kaška, tady chybí premiant. Mladý Kaška je nemocný, Ivane, prosím tě, nezdržuj se, běž, já musím tady vyučovat. Hovno nemocný, je na Kašu. Ale viděla jsem ho kluzit za školu. Tak já půjdu a řeknu třeba Vodákovi nebo ještě tomu Petrovi. Jak se jmenuje? Krýsovi. Ten řekni. Ivane, máš dezervu. To vlastně jiné dopadne. Ten tam do toho něco hodí, to bude v pohodě. Teda já vám řeknu, co jsme dostali při ty církevní majetky, to jsou samé roli, objížďat, rybníky, farní krávy, farní volů, farní ovce. Víno, já mám náboženství a měl bych asi cucit cenu, nebo já nevím. Kdyby mě aspoň poslali toho kaplana jako Zolomůce na to. No, jsem na to sám. No, máme tady malé opakování, za domácí úkol jste měli zjistit, kdo pocházel z Tarzu. Já! Tak kdo si to vyhledal v Biblii? Já to vím. No, tak řekni. Z Marzu pocházel Tarzan. Já to vytažený. No, tak to teda nevím, to je úplně špatně. No. Tak, nejdůležitě vám. Oče, já to vím. To je ty pošto, Pavel. Pavel, výborně, ty sedíš vedle toho Kašky. To opisování není nadarmo, výborně. Tak, a my jenom jsme probírali evangelia, že? Víme, ano. Že máme 4 evangelia, to ví každý. Tak. A moje první otázka je, kdo napsal evangelia? Já to vím. Ano. Evangelici. No, jsi blízko. Evangelisté. Evangelisté. To jsem myslel. Tak. A teď to mě vyjmenuje. Zvětším, oče, já to vím. Jan. Ano. Evangelista. No, byl evangelista. Evangelista. A ten. Furtíně. Furtíně. Ještě je špatně, no. Tak Matouš, má Petr. Mareš Leoš. Taky ne, to je vyšší level teda. Já to přijadli, ti žáci jsou hlupí jak basa. Takže Matouš, Marek, Lukáš. Jan, konečně. Jan, jako hlupí. Tak, výborně. Tak, zaplať vám, udali jsme to dohromady. Tak, no a my dole tady máme rest. Takže Jaroslave Grufíku, pojď k tabuli. Vyzkoušáme si, jak si na ten... Ty jsi Jaroslav. Já se to rád. Jaro, Jarky, pojď. Tady jsi stupný. Pališ se, tak? Opravdu, minule jsi neuměl, tak měl jsem to roky, že rovácí úkol. Tak, takže si zopakujeme 10. božích přikázání. Takže první je...
První to bych mohl vidět, to jsem viděl. Počkejte. První slovo, aspoň já to byste. Dva. Je to strdlý. A tam tak reaguje. V jednoho Boha věří, kdy budeš. No tak to je správně, dobře. Takže první máme, druhé je. To klepál, hoče, někdo klepál. No na Kristovače. No až na věky, amen. To je mladý Jerry. Já jsem se začal vymluvit humor. Vymluvit do hledě pozemku. Počkej, jakých pozemků? Jak jsme se domluvili ten pronájem. Však víte, ne? Vy jste nám nějak sršní. Čil ty, ráno tady byl Gregorovič, na poledně Šeďa. Já ještě čekám, kdy dojde Babiš. Chodili do toho postele, chodíte o ty paktovní slouvy, to bych byl teda opravdu. A vidíš, že vám tady někdo chybí, nebude tady, kdo tady chybí, Kaška, nebo kdo tady se dívá? Kaška. Kaška je prý nemocí, nebo kůří, zastředí se, já nevím kde. Jestli kůří, tak jestli ho najdu, to já ho dám to. No, běž, tak já se zastavím, můžu, já, tak pane bože. Já musím jít. Tak Jarku, čekám druhé přikázání. Ajajajajaj, druhé, to jsem viděl. Druhé. My jsme to včera spolu dělali. Jo, nevezmeš jméno Boží zadarmo. Zadarmo, to děláš tak ty zadarmo. Zadarmo, jako zbytečně, že? Ale oči ani kuře nehrabe zadarmo. Musím tě, abych potí kuračí. Takže třetí. No bude to. Pohni a víc svátečí den měl. Pomni jako pamatuj, že upomeň se člověče, abych teda svítil svátečí den. Tak jsem to myslel. Já to uznám. Tak čtvrté přikázání. Oce? Ano. Matku. A dál? Aby ti tady bylo dobře. Vytáhni si peníze. Tak se mě zdá, že to další páté použiju na tebe. Šesté, no to radši vynecháme, to bych se ještě něco dozvěděl. Sedmé, osmé. Tak deváté, to je takový chyták. Takže rychle, bez přemýšlení. Nepožádáš, ano, to tam je. Matku manželky. Ty s tím jedeš, vole. Ani otce manželky. Co já mám se udělat? Zkus ještě jednou. Nepožádáš, je to dobře, že? Nepožádáš, ano, to je dobře. Nepožádáš. Matky ani otce. Matky ani otce. Jinak by tě vyhodili z domu. To půjdeš. Jarku, už to mám dost. Sedni si, jestli to do příště bude žumět, bude baňák stodala a jdu vaší. Já se to naučím oči. No, tak to jsou teda pěkný. Minule jsi to neuměl, dneska je taky ne. Ty to tak váta, že to by nedal dohromady ani Mojžíš, tak. Tak, no. Oče! Ano, Petr. Co jsem tak? To lepí, jak jsi měl. Vy nám ukážete ty duchy. Počkej, duchy, jaké duchy? To na té faře. Na fáře a ruky, tam žádné nemá, na to ani troferé, tam už by žádné duší. Když jsme tam byli posledně, tak máte nad dveřama takovou cedulku s velkýma písmenama, že duchovní zpráva. To jsou nějaký ty ducha, duchové musí být. Duchu, já tam žádných duchů nemám. Duchu má tady akorát možná Franta Press, když to tady mikrofony, když to zvučí.
Místo Petro, když jsi se naozvala, tak jaké je největší křesťanské přikázání? Tak, pojď. Na popis. Nemiluji se vás. Miluji. Miluješ? On já miluje. Váš po škole. Miluji, miluji Pána Boha naplní cecky. Teda kecky. Kecky? No, když už tak pecky. Že no, v podstatě máš teda pravdu, no. Dopravdy je to, miluj Pána Boha celou svou myslí, celou svou silou a tak dál, no. Oče, ještě mám takovou poznámečku. No, naša mamička včera mluvili s Pánem Bohem. Na ten by nebylo tak nic divného, ne? To je snad, chodil do kostela, tak se to očekává. No, mi se to zdálo trošičku divné. Když se mě poslouchala večer v Loznici za dveřama, tak říkala, Pane Bože, co zas chceš? Tak to je pěkné, že Pánu Bohu naslouchá. A čeho se to týkalo, budeme probírat naši deváté příjmy. Co tu máme dál, to je teda s váma. Zlatý Pátr Trunečka na vás, to by teda odpípalo. Oče, co vás chytá sraní? Tak hlupá, ten neznámé číslo. To to tak může být. Prosím, farář. Jo, ahoj. Co? Je farní ovce ve vašej řepě? No, dobře, jo, nahradíme to, ano. Dobře, tak dojdíte teda na fáru, doufám, že vás teda uvidí. Zas farní ovce v řepě teda. Restituce to nabil teda člověk, může jenom pravdu, ale teda... Sým, oče, sým. Co zás? Mohl bys se vás něco ptát? Prosím? Mohl bys se vás něco ptát? No, můžeš, co to bude? Bude to aspoň rozumná otázka. No, jaké zdržování. Mohl by být náš tatíček faráře? Když jak jezdí s koňma, tož co by dělal na fáře. Tuž, on se díval nejde na televizu a říkal, že teďka... Taky se dívám. Tuž, teďka byť farářem bude perfektní job, vrátili vám všechny ty restitucie, majetky, lesy, pola, vinohrady, že peněz jak šlupek, autostuzek si budete mít, takže by to mohlo dát i on. A i prachu tam bude. No, tak prachu, může se dojít podívat na fáru, tam je prachu, může to vypírat. To nevidím, to nevidím. Ty co, já mám klidně tady dát tu kleriku, může se dát sobě oblec, a může jít pokud ty prasata, krávy, můžou vyžat ty roli, jak chce, klidně. Může vyřizovat tady řepu a ovce nebo co, spící. Ty jo, dát být faráře nebo že ty ženatý, nabít se komunista. No. Má takové děcka, jak si ty, to... A už ticho, proboha, já mám tady s váma probírat něco a hodina už za chvilku končí. To je tady hrozné, teda dneska jsme nic nestihli zas. Co to zas je? Háš, nebo co? Haló, haló. Mimořádné hlášení obecního rozhlasu. Mimořádné proto, že to hlásím já, protože hlásím akorát na plese, a tak vám hlásím. Hledá se
pan farář, upozorňujeme pana faráza, že ho u fary čekají slovy, myslivci, zemědělci, vinaři, rybáři, včelaři, zahrádkáři, hasiči, skauti, fotbalisti, ministranti, schola, důchodci, běžmovánci, snoubenci, rodiče prvopřijímajících dětí. Všichni mu vzkazují, je to nutné, hned dojděte na faru. Konec hlášení. Oče, on jste jí zase podprdenou, že?